jste ho zabili? Ne. To je blbec, proč to píše teď? Ježíš, to je A debil. teď tu jsou samý lany. Ať se připojí a hosty na to, že dostane ban. Ban. Ty natáčíš? Jo. Jako pro Juryho? Jo. Bacha, on ti chce vojet. On už se nepřipojí, to nemá cenu. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Au, debile! To posral. To bylo to poslední, co jsi udělal, ty hajzle. Koukej, co jsem napsal. Ty debile, uhni! Já jsem ho chtěl zabít. Jau! No sorry. Mám ho strefit? Na čem? Co? Ty hajzle. Já jsem ho zabil. Berem? Ne, se na to. Ne, neber to. To nevezmu. Tady. Ty ve. Ať jde sem. Ikro. Pop. A teď ho zabiju, můžu? Jo, klidně. Mám ho zabít? Až si to nasadí, tak ho zase, odstřelím. Ne, ale nemečuj do něho. Jenom do něho střelí lukem. On se odpojil. Ty jsi natočil? Jo. Pošli to Jurimu. Jaj. On mi píše na Skype, on mi spamuje Skype. Počkej, už jsem připojil, jdem do něho střílet. Já si jdu pro luk, jo? Co ti napsal? Kolik mu je? Zase se odpojil. Hej, ten bude mít problém. Kolik mu je? A nevím, 13, 12. Píš 13, 12, jo? Mám taky luk. Kolik tenhle mi ubere půl srdíčka a ten můj? Au, taky půl srdíčka, ale ještě hořím. Aja. Ne, nemlaď do mě, debile. Tak toho ničíme brnko. Boing.
Si ho neumíš prostě opravit. Je ande sem, čum. Vždycky nechci. Jo, pojď do něj. Ok, říkal, že mu máme vyhonit. Kurník. Do píče s lagama. Tímto zahajuji hon na Dreamze. Já jdu za ním. Pojďte, hajdle. Bacha. Ňa. Já jsem se zapálil hlavu. A asi v pasti. Boing. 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 Au. Bacha, remixy. Ona už ho zabil. Vyhoď mu to tam zpátky. Bacha. Má skoro zničené věci. Jdi pryč. Jdi pryč. Jdi pryč. Ty mu je tu necháš? Tak je pober a pak mu to vyhoď, já si nechci zbytečně zaplňovat inventář.